Kolik stojí voda, už jste si spočítali kvůli spotřebě pitné vody a dalším službám poskytovaným vodohospodářskými společnostmi, kolik budete letos platit a je možné cenu vody změnit tak, abychom neměli pocit, že každý rok platíme víc a víc. Debatovat můžete s naším dnešním hostem, který už je připraven tentokrát ve studiu Českého rozhlasu v Ostravě. Je to vodárenský expert, pan inženýr Radek Novotný ze spolku Pravda o vodě. Vítám vás ve vysílání. Dobrý den. Dobrý den, žádám všechny posluchače, taky vítám. Děkujeme. Na začátek, znají podle vás lidé cenu vody? No, já myslím, že oni znají jenom složenku, kolik přijde a je takový zvyk prostě naučený od našich předků a rodičů přijde složenka, je třeba to zaplatit a zaplatí, ale leckdy neví komu a co platí. Tak právě o tom si dnes budeme povídat. Český rozhlas Dvojka. Jak to vidíte? Říkala jsem, že o ceně vody dnes můžete debatovat s vodárenským expertem inženýrem Radkem Novotným, který je dnes naším hostem ve vysílání Dvojky v pořadu Jak to vidíte. Pane inženýre, kolik letos v průměru stojí litr vody? Průměr je někdy kolem 75 až 80 korun, samozřejmě podle regionu. Jaká letos tedy ta cena vody je, když se podíváme ve srovnání s těmi roky minulými, o kolik si lidé opět zase v průměru za tu vodu budou muset připlatit? Cena vody zdražila s tím, že nezdražila tolik jako v minulých letech. Je to dáno samozřejmě tím, že například energie, případně i spotřební materiál, který je závislý na ropě a na podobných nákladech, nerostly tolik, nebo případně dokonce i klesaly. Z druhé strany pořád tady jsou náklady na obnovu infrastruktury, takže ten nárůst, který je tímto vlivem způsoben, pokračuje. A v porovnání třeba s ostatními zeměmi v Evropské unii, tam jsme na tom jak? Já bych řekl, že v porovnání spíš bych řekl té naší Vyšehradské čtyřky, ta znamená těch zemí, které měly podobný historický vývoj, jsme na tom obdobně jako třeba Slovensko. Z hlediska růstu ceny vody, Poláci ti vody neprivatizovali a tam to řeší trošku jinak, takže tenhle ten nárůst se tam nedá porovnávat. Vy už jste nastínil, proč cena vody stoupá, z čeho se vůbec cena vody skládá? Člověk se může dočíst, že ta největší položka, která zatěžuje cenu vody, je nájemné. O co jde? Ono tak úplně není. Ta položka, která nejvíc zatěžuje cenu vody, jsou odpisy, což je v podstatě nějaká historická splátka původně investovaná do infrastruktury, do toho, aby lidem vůbec tekla voda. Ale hned druhou položkou, která s tímto souvisí, je nájemné. A to souvisí s tím, že u nás došlo k nějaké privatizaci do systému, který dle mého názoru není pro lidi ani o města moc výhodný, protože umožňuje část těch zdrojů, které do vodárenství přitečou, odčerpat a poslat do zahraničí. K tomu se zcela jistě dostaneme. Ještě zůstaňme ale chviličku u toho systému, co určuje všechno tu dnešní cenu vody. Tak samozřejmě jsou to náklady na spotřebu materiálu, na mzdy pracovníků, právě ty odpisy, případně to nájemné, případně poslední velká položka, která bývá zahrnuta do kalkulace, jsou náklady na úvěry, které souvisí s investiční činností. A v neposlední řadě se do ceny vody počítá kalkulační zisk, což je zisk toho, kdo vám tu vodu prodává. Jaký odhadujete trend v následujících 5 nebo 10 letech? O kolik by cena vody ještě třeba mohla vzrůst? No, tady ty názory jsou různé. Já osobně si myslím, že nás čeká hodně nemilé období. Lidé, kteří si myslí, že cena vyletěla z nějakých haléřů na 10 korun, následně na 100 korun, tak můžou být překvapení, protože pokud nepřijde nějaká systémová změna, tak se bude muset investovat obrovské množství peněz do infrastruktury a současně bude odtékat stále nějaké procento peněz mimo to vodárenství, to znamená, funguje to jako cedník a to je problém, tím pádem cena poroste. A pokud se mě ptáte na konkrétní částku, tak nechci diváky vyděsit, ale bez systémové změny si myslím, že jsme opravdu před tím, že nás čeká cena klidně 200-250 korun za kubík. Ta systémová změna by měla vypadat jak? Systémová změna je v podstatě to, že peníze, které se od lidí vyberou, půjdou prioritně těm, kdo vlastní a spravují infrastrukturu a
vrátí se zpátky do obnovy té infrastruktury. Díky tomu se dají využít dotační zdroje, což zlevní tu vodu a pak nemusíme tak zdražovat. Pokud necháme systém cedníků, kdy sice peníze vybíráme větší a větší, ale velkou část toho pošleme do zahraničí, no tak a dotace tím pádem od Evropská komise odmítla poskytovat do těchto systémů, tak prostě cena vody může opravdu růst tam na tu částku, o které jsem mluvil. Jak to vidíte, @rozhlas.cz, to je adresa, na kterou dnes můžete posílat svoje otázky a za chvíli také telefonovat sem k nám do studia. Odpovídat vám bude vodárenský expert inženýr Radek Novotný. Český rozhlas Dvojka. Jak to vidíte? Když navážu na to, co už jste tady říkal, tak kdybych po vás chtěla, abyste jednoduše vysvětlil, jak v České republice funguje ten obchod s vodou. Kolik třeba vodárenských společností tady je? Ten obchod s vodou, možná úplně na začátek je třeba říct jednu věc, kterou lidé opravdu neví, a to je, že voda zůstala státu. Voda nebyla zprivatizována. Vodu odebírají od státu přes povodí vodárny a ty vodárny ten obchod mají v tom, že tu vodu upraví, dodají spotřebitelům, odvedou jako splaškovou a vyčistí a čistou opět pustí do přírody. Tenhle model je takzvaný napřímo, kdy vlastně ta městská vodárna odpovídá jak za stav té infrastruktury, tak za kvalitu té vody. A pak máme druhý model, který je s prostředníkem, který jsme si tady během posledních 15-20 let zavedli, kdy jsme mezi tu městskou vodárnu a toho spotřebitele nechali nainstalovat soukromé firmy, které provádí vlastně jenom ten obchod s tou vodou, nevlastní infrastrukturu, nevlastní vodu a samozřejmě díky tomu, že vlastní ovládají obchod a peněžní toky, tak inkasují zisky. Reguluje nějak stát ten zisk právě z vodného i stočného? Ta regulace tady v nějaká nastavená je, ale ona je nastavená systémově na období, kdy ty vodárny byly v rukách města, v rukou města obcí. A díky tomu, řeknu rovnou, je nedostatečná, protože nikdo nepočítal zdravostí těch koncernů a s tím, že budou v pozici, kdy budou prostě absolutně držet v ruce opravdu těch peněžních toků. To znamená, koncerny přišly, řekli, my máme právo vydělávat, chceme tolik a tolik, naše návratnost kapitálu je prostě taková a taková a započítávají to do koncernu, do ceny vody. Naproti tomu stojí finanční úřad, který toto kontroluje, ale když vezmete počet úředníků, kteří toto kontrolují, objem firem, na které jste se tady ptala, které tady působí v České republice, tak je jasné, že ta regulace je v podstatě nefunkční. Kolik procent těch vodárenských společností právě vlastní města a obce? A kolik je v rukách těch soukromých objektů? A jsou to pouze zahraniční společnosti? Jestli můžu, tak já bych to trošku ještě uvedl na jednu úroveň. Tu odpověď bych řekl, že ještě před ní by měla následovat jedna informace. V roce 1993 jsme tady měli v České republice řádově 11 velkých krajských vodáren, které byly povinny zásobovat lidi vodou a zajistit obnovu inženýrských sítí, vodárenských sítí. V roce 2015 máme 2,5 tisíce vodáren, z toho většina nemá povinnost financovat obnovu vodárenských sítí, protože je takzvaný pouzí provozovatel, to znamená ten prodejce vody. A stejně jako v roce 1993, tak v roce 2015 tady máme pouze 10 milionů lidí, kteří za vodu platí a všichni z těch 2,5 tisíc firm chcou vydělávat. Takže to je jeden problém. A na tu otázku, na kterou jste se ptala vy, je to tak, že přibližně polovina České republiky je v rukou měst a obcí, vodáren měst a obcí, a druhá polovina je v rukou soukromých, z toho z hlediska objemu čištění odpadních vod a dodávky vody je to už dokonce nějakých 65-70%, protože ty koncerny vlastní vodárny hlavně v těch velkých městech, kde je velká hustota obyvatel. No a jak se liší cena právě v místech, kde je voda, řekněme, v rukách těch vodáren vlastněných městy a obcemi a tam, kde ty vodárny přešly do soukromých rukou? Tady je to zase specifické, nelze říct, že by vždycky vodárna, která je v rukou koncernu, byla levnější nebo dražší, nebo naopak městská byla levnější, dražší. Je to o prioritách, ale
Obecně se dá říct, že samozřejmě ty velké města, jako je Praha, Ostrava, Brno, tak tam je i poměrně, řekl bych, silný tlak na politiky a přece jenom veřejné mínění by hodně ohrožovalo pozici těch soukromých subjektů, kdyby ta cena byla někde ku 100 korun, takže ta cena se drží někde kolem 75 až 80 korun, Ostrava 75, Praha 79, Brno 76. Ale když to vezmete na srovnání těch okresních vodáren, tak tam už je to možno rozpoznat a je dobře, že je možno to rozpoznat, kdy, já to řeknu na příkladu Zlínského kraje, kde jsou 4 vodárny okresního typu, kdy jedna je v rukách soukromých a 3 jsou v rukách měst a obcí. A tam, ať máte představu, vodovody kanalizace Zlín mají 86 korun, vedle toho Vsetín 77, vedle toho Slovácký Vak 73 a Kroměříž dokonce 71. Toto jsou prosím vás ceny roku 2015, ale ten rozdíl tam přibližně stejný je, jenom je to o korunu 50 výš u všech. To znamená, rozdíl je až 15 korun, což už je na kubík. To znamená, je to už dost velký významný rozdíl a ten rozdíl, když se potom podíváte, kde ty peníze, které lidi zaplatí, skončí, tak zjistíte, že v podstatě celý odtéká do zahraničí, nebo z velké části odtéká do zahraničí. Jaký vliv ale ještě na tu cenu vody má třeba stav vodovodní sítě? Jestli poroste cena vody spíš v těch malých městech, v místech, kde ta sítě zastarala, kde se bude muset obnovovat a investovat do té obnovy, kde ty náklady porostou víc, předpokládejme, než v těch větších městech? Já bych řekl, že náklady porostou všude a z jednoho prostého důvodu. V prvních, od toho roku 1993 až doteď, ta cena obrovsky narostla a samozřejmě v řadě regionů se využily tyto zdroje na obnovu infrastruktury, využily se i nějaké dotační zdroje a hlavně se investovalo v těch velkých městech. Jo? Investovalo se hlavně do čistíren odpadních vod a podobně. To znamená, infrastruktura v těch obcích, malých obcích, které mají menší efektivitu, chátrala a chátrá dál. Problém je, že i v těch velkých městech, když v podstatě došlo k tomu, že ty koncerny se zabydlely a už jako lidé tomu moc nevěnovali pozornost, politici té problematice nerozumí a opravdu jí věnují taky minimum pozornosti, až teprve poslední dobou a Dejvice třeba jsou krásnou ukázkou toho, že se něco začíná dít, že začínají chápat, že ty trubky v zemi prostě je třeba hlídat, tak tam ty investice před náma stojí taktéž. A to je to, co jsem říkal, že nám hrozí, že ta cena opět poroste, když jsme si mysleli, že jsme někde na 100 koruně a už to nějak neporoste. Poslední věc samozřejmě je zoufalý stav těch malých obcí a povinnost České republiky zajistit čištění odpadních vod pro obce nad 2000 obyvatel, kde jsme to v řadě regionů splnili, ale v řadě regionů ne. A malé obce rozhodně nemají zdroje na to, aby to z veřejných rozpočtů financovali a vzhledem k tomu, že přišli o vliv na vodárny, které vydělávají koncernům, no tak nemají ani zdroje z vodného stočného. A tam vidím obrovský problém. Vím, že ti starostové se s tím trápí, zjišťujou, že to, co se slibovalo, neplatí. Jo. Takže myslím si, že nás čeká opravdu těžké rozhodování a opravdu musí přijít systémová změna, jinak se lidi nedoplatí. Ty nadnárodní koncerty, pane inženýre, tak ty dávaly sliby inflačního růstu ceny vody. Jaká je realita? Já bych radši, já jsem k tomu ani nevyjadřoval, protože bych asi nebyl poslouchatelný. Prosím vás, tohle to byl nejsilnější manipulační argument používaný pro to, aby zastupitelé v podstatě nemohli říct, že proto nebudou hlasovat. Je to velmi velmi krásná myšlenka. Je to úplně dokonalý systém, jak dostat ty lidi, kteří o tom rozhodují, do pozice, že nemají jinou alternativu, než proto zvednout ruku, protože když vám slíbím cenu vody o inflaci, dotace a že budu investovat místo vás, tak vlastně už nemáte, co byste nabídla jiného. No a to, že to potom nedodržím a v okamžiku, kdy mám podepsanou smlouvu na 30 let, tak ti zastupitelé se co 4 roky mění, v té problematice se nejsou schopni tak rychle zorientovat, než někdo podá nebo rozhodne o tom, že by vůbec podal žalobu, tak už tam není. Jo? Takže je opravdu 3 argumenty byly opravdu nehorázné a geniální. To je inflační růst ceny vody, dotace a budeme investovat na místo města obcí.
Český rozhlas dvojka. Jak to vidíte? Bavte se s námi, bavte se konkrétně s vodárenským expertem, inženýrem Radkem Novotným o ceně vody. Telefonovat můžete na dvě telefonní čísla 221 55 25 25 anebo 24 24 na konci. A nebo nám můžete i napsat na adresu, jak to vidíte, @rozhlas.cz. Ještě, pane inženýre, více než polovině České republiky prodávají vodu zahraniční společnosti. Vy už jste to tady zmínil. Když po vás budu chtít zase nějaká čísla, kolik zisku vlastně odteče za tu naší vodu do jejich mateřských firm a neinvestuje se tady u nás v České republice. A ještě s tím souvisí i ta otázka, jestli se ta situace dá nějak vyřešit, aby většina jich tady u nás zůstala a třeba opravdu se investovalo do té opravy toho vodovodního řadu. Já si myslím, že jste vlastně se zeptala na to nejzásadnější, co se týká toho, co ovlivňuje a je možno změnit cenu vody a stav infrastruktury. A to je, kde peníze, které se od lidí vyberou, skončí. Za minulý rok ještě ta čísla úplně přesně nejsou, protože nejsou účetní závěrky jednotlivých společností vydány, ale rok 2014 celkově jenom v dividendách odtekla 1,4 miliardy. S tím, že ještě zůstalo v těch společnostech soukromých určité objem nerozděleného zisku, který samozřejmě v okamžiku, kdy ty firmy budou končit, tak odtečou taktéž. Takže se dá říct, že se dá počítat, že je to přibližně kolem 2 miliard ročně, které jenom ze zisku zůstává těm koncernům a tyto 2 miliardy zaplatí lidé v ceně vody a myslí si, že skončili v trubkách, ale oni skončí na účtech soukromých firm. Toto číslo od roku 2008 opravdu diametrálně roste nebo progresivně roste a je vidět, že i ta snaha nějaká o tu regulaci v podstatě se to minulo účinkem. Jsou tady i další nákladové položky, které potom odčerpávají z část těch zdrojů. Tu položku v podstatě nikdo přesně není schopen říct přes nějaké servisní firmy, přes poradenství, přes různé stáže a podobně. Ale když se budeme držet částky kolem 2 miliard, tak nejsme určitě v žádné chybě. Dáme prostor teď posluchačům. Už se vás někdo chce zeptat, kdo to je. Dobrý den. Dobrý den, Horák, Hradec Králové. Prosím vás, mě Hradci Králové, tu pány jste ví, máme volí, takže to, že jsme to naši zastupitele, vedení panem Vlasákem a podobně, prodali volí, tak to díky nim budeme platit až ty peníze, o kterých jste hovořil. Dívejte, koncerny sami o sobě můžou přijít a bušit na vrata a říkat vám, slibovat vám cokoliv, ale dveře do vodáren se otevírají pouze zevnitř. Otevřet je museli ti, kdo vevnitř seděli a vevnitř seděli politici z jednotlivých regionů, takže jste si odpověděl správně. Další volající, tak. Dobrý den. Dobrý den, Trevacla z Valeska. Prosím vás, já mám svoji studnu, ale mám stočné, platím stočné. A když jsem žádal na VAKu na Vsetíně o svůj vodoměr, abych mohl mít vlastně měřený odměr, tak mě řekl, že to nebude vůči ostatním nějak férové, tak mi to nepovolili s tím, že jsou na to tabulky. Já platím tabulkové nějaké stočné, ale já mám potok, který vysychá, takže musím šetřit vodou, takže si nemůžu dovolit nějak plýtvat a přesto mi to nepovolí. Mám na to nárok, na ten vodoměr, nebo nemám? Rozumím, myslím si, že ten VAK má obecně, vychází z obecně platných předpisů, tam je to asi o specifické situaci, kterou by spíš potřeboval probrat s nějakým právníkem, aby přesně znal pravidla a předpisy toho jednotlivého regionu a toho, té vodárny. Ale obecně si myslím, že ten VAK postupuje jako správně, nebo správně, legislativně správně. Rozumově už si myslím, že víc jste na tom jako správně vy. Další volající, dobré odpoledne přejeme. Dobrý den, posluchač Miloslav ze severních Čech. Já jsem chtěl zeptat, hodně té vody prodává velmi já právě, tak jsem se chtěl zeptat, kde všude je v republice a
do kdy ona má ty smlouvy, do kterého rozumím. Roku. Já bych to možná Děkuji. Ještě změnila, tu otázku, ještě bych ji rozšířila, pane inženýre. Kde lidé najdou informace o vodárnách v České republice? Kde si třeba také mohou porovnat ty ceny jednotlivých vodáren? Já jsem tady k tomuhle tomu, protože je tuhle otázku, kterou jste právě položili, tak je zajímavé, že se na ní poslední, já nevím, dva roky začíná ptát stále více lidí. Já říkám konečně. Z toho důvodu v rámci toho projektu Pravda o vodě, jehož jsem autorem, jsem vytvořil i stránky, které se jmenují pravdaovodě.cz, kde jsou právě lidem přístupné informace, které doteďka neměli nebo nemohli najít. A mimo jiné jsou tam, je tam i přehledná mapa, která je pod pravdaovodě.cz/vodárny. A tady najdete, prosím vás, 25 největších vodáren, včetně těch středočeských, severočeských, které podle jednotlivých regionů tam najdete informace o vodárně, o jejich ziscích, o jejich cenách, o tom, jak byly nebo nebyly privatizovány, nebo co tam prostě probíhalo. To je jeden zdroj informací. A druhý zdroj informací z hlediska těch cen, na které jste se ptala vy, paní reportérko, to jsou ceny, tak k tomu jsem udělal asi před 2 lety takovou unikátní mapu podle jednotlivých okresů, kde v podstatě si jenom najdete na okres a vyskočí vám aktuální cena a cena za minulý rok. A tady tu zase najdete na www.pravdaovodě.cz/cena/vody. Další volající, dobré odpoledne. Dobrý den. Dobrý den. Posluchač nám nevydržel na lince, nevadí. Pokud ještě chtějí se posluchači na něco zeptat, mají šanci. A zeptám se, jestli my, pane inženýre, máme šanci někdy ten trend stoupající částky za vodu změnit, aby voda byla levnější. Dívejte, ta otázka v podstatě souvisí s tím, jestli dojde k té systémové změně. A já věřím tomu, že ano. Protože k té změně už dochází v zahraničí, a to pozor, například přímo ve Francii, kde ukončují města, obce smlouvy s francouzskými koncerny. To je taky možná důvod, proč se takhle divoce ženou na východ, protože hledají ten biznis někde jinde, ale ten proces tam probíhal, trval 20-30 let. Já si myslím, že u nás už tak dlouho trvat nemusí, že už to víme, že to je chyba. A toto je, to prosím vás neznamená, že nebudeme muset investovat do obnovy infrastruktury, že cena vody třeba neporoste, ale nemusí růst tak moc, anebo z druhé strany v okamžiku, kdy se nějakou mírou doinvestuje, tak pak v těch vodárnách vlastně ty vodárny nebudou mít důvod, aby ta cena rostla. Když zůstane v soukromých rukách, tak ty firmy za soukromé budou chtít prostě pořád inkasovat zisk, takže vlastně by ten kolotoč byl nekonečný. Jo? Takže a cesta zpět už existuje, všimněte si, už to začalo i v České republice. V roce 2006 se nám podařilo v podstatě asi z 5 okresy ubránit vodárny proti dalším privatizacím, díky, prosím vás, rozumným politikům. Přerov, Kroměříž, Horonín, Slovácko, Náchod, jo, Trutnov nahoře, Mladá Boleslav a podobně. A to byl jeden zlomový moment, kdy se ukazuje, že českou vodu si umíme prodávat sami a žádné cizince k tomu nepotřebujeme. A druhý podstatný proces, který teďka probíhá, je v podstatě soudní cesta, která probíhá například na Zlínsku, kde soudy už dvakrát rozhodly, že to, co se zavedlo, je protiprávní a byl to opravdu hodně pokoutný proces. A toto je věc, kterou samozřejmě můžou zastupitelé, pokud budou mít informace a budou pod dostatečně veřejným míněním, pod tlakem veřejného mínění, tak mohou nastartovat i v jiných regionech. Závěrečný dotaz dnešní debaty. Dobré odpoledne. No, dobrý den. Já jsem chtěl tomu pánovi poděkovat za tu osvětu, ale ještě měl ten dotaz, dokdy ta Veolia tady má ty smlouvy? Do kterého roku? Prosím vás, je to jak u kterého regionu? V Praze je to, tuším, do roku 28, ve Zlíně je to do roku, tuším, 28. Jsou asi 4 nebo 5 okresů velkých, které jsou do tohoto období. Severní Čechy si myslím, že to mají někdy do 2020 nebo 2019, podle toho, kdy tu smlouvu uzavírali a na jak dlouho a kdy končí. To je druhý způsob, jak ukončit fungování toho koncernu, to znamená už neprodlužovat smlouvy, dojet v přípravě toho období třeba těch 3-4 let předtím připravit vlastní městskou vodárnu, lidi převzít zpátky
a neuzavírat další smlouvu s koncernem. I toto je cesta, jo? I kdyby se nemělo jít do soudních sporů, tak je to cesta. A když budu vodou šetřit, tak budu potom skutečně platit méně? Paní redaktorko, nebudete. Já vím, že to zní hrozně, tahle odpověď, ale je to prostě realita, kterou vidíte a myslím, že jste si toho všichni všimli. Já tohle to rozebírám v e-booku, který se jmenuje Trump to Brexit se vrátil a najdete ho na těch stránkách pravdavodě.cz jako jedno z témat. Je to jeden z největších omylů a je to krásná záležitost úsporných spotřebičů a podobných myšlenek, které jsou ekologicky myšlené dobře. Ale vysvětlím, proč to nebude fungovat. Spotřeby, vy máte určitý balík, objem nákladů, který prostě máte daný, tím, že provozujete tak velkou infrastrukturu, kterou musíte obnovovat a určitý balík provozních nákladů plus mzdy a podobné věci, plus ty zisky. A máte právo si je započíst do ceny. A v podstatě nikdy nemůžete skončit, protože jste monopol v bínusu a lidi to musí zaplatit. To znamená, vy spotřebujete méně vody, ale ty náklady se rozpočítají na celý na tu spotřebovanou vodu, takže vy v tom roce ušetříte a v dalším roce vám o to zvednou cenu vody. Říká vodárenský expert inženýr Radek Novotný, který byl dnes naším hostem ve vysílání Dvojky Českého rozhlasu v pořadu Jak to vidíte. Děkuju vám za rozhovor i za to, že jste odpovídal na otázky našich posluchačů a zase někdy se těším na slyšenou. Taky děkuju, naschle. Hezké odpoledne s Dvojkou vám přeje Patricie Strouhalová. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.